občané města Frýdlantu a vážení hosté, dovolí se vám představit skupinu z Délice, tak pravidelně zde předvádí své střelecké umění a na počet dnešního dne vám předvede salvu. Schließe die Pfand in Blasen ab. Die Musket ab. Apostel zur Hand. Füllen das Rohr. Die Kugel zur Hand. Setze dann den Ladestab dran. Setze dann stoppe das Rohr. Den Ladestab so hoch. Za takovou krásnou salvu. Teď jsme měli jednu salvu, teďka budeme mít druhou. A zase uvidíte za zpomalených pohybů, jak se nabíjí a střílí z takových mušket. A tu druhou taky bychom rádi věnovali panu Dřevínkovi, který byl zakladatelem. Verschließen Pfand und Blase ab. Apostel zur Hand. Fülle das Rohr. Tady vidíte plnění zbraní a jejich ladování a přípravu ke střelbě. Střelí.
Bandiera Toury, Castillo di Fiorentino, naši vzácní hosté z daleké Lukánie. Krásné, dobré dopoledne tady na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, praporečníky z Fiorentiny. Uvidíme po oba dva dny ještě mnohokrát. Jsme rádi, že tu máte. Jsme rádi, že tu naše italské hosty máme a jsme rádi, že se vám tradičně velmi líbí. Vítám vás všechny na startu druhého dne valdštejnských slavností. Za vaši pozornost připomínám, že tímto směrem nedaleko je park, kde najdete vojenské ležení, spoustu zajímavostí a spoustu věcí, které by mohly bavit vaše ratolesti. Na nádvoří radnice probíhá dětský program, i ten bude pro vaše ratolesti zajímavý. To nejdůležitější z dnešního dne, asi v 16 hodin, společně odejdeme s císařskými vojsky na bitvu. Pokud nevíte, kde přesně se bitva koná, buďte tady někde kolem 15. hodiny. Hned na úvod začneme středověkou hudbou, kterou pro nás připravila skupina, která si říká Trificus, pocházejí z nedalekého Reichenbergu. Thank you.
rychle. Všechny můžu přivítat po 4 letech na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka u nás ve Fílatě. Města tak, abyste se mohl na celou dobu, po kterou tady budete setrvávat, ujmout veškerých práv, která jsou ve vaší nepřítomnosti vložena na má bedra. Prosím, paní tajemnici, mládence a děvče. Vaši jasnosti, přeberte klíč od našeho města a přeji vám, aby slavnosti v úctě vašeho jména a vaší velebnosti a vzácnosti, aby byly spravovány vámi, vaší družinou, vašimi vojáky v míru, v právu, tak jak náleží. Děkujeme! Přijímáme a tímto stvrzujeme, že po celou dobu naší přítomnosti žádná cizí ani vlastní vojska nebudou toto krásné město a tuto zemi rabovati, páliti či násilní. O to se postaráme. Tady. Tady všem dospívali.
se teda zelený pas na žlutej překovám.